Policie! Odhoďte zbraně! Zastřelte ho. Auto pálí, krucinál! Do povětří City Hall. Koukni. Tyhle fotky jsme získali z novin. Ta holka má zřejmě odlákat pozornost. Nechali jsme je zvětšit. Tyhle jsem už někde viděl. Ne, Franku. Ten odznak zdravotní sestra. No jo. Můžu si tuhle nechat? Sledovali jsme ji ke Carlsonově klinice na Myrtlewood. Jmenuje se Tania Petersová. Tania Petersová? Ty ji znáš? Nevzpomínáte na 70. léta? Ta přestřelka na diskotéce. Jo. Ahoj, jede, co se děje? Franku, A? proč jsi včera nepřišel na mejdlo? Já nestihl jsem to, byl jsem na Village People, byl to slušný nářez, vole. Věřím taky ježaru. A co máme tady? Jednoho mrtvýho tanečníka. No jo, to je otrava, co? Asi milostný trojúhelník. To je milenka podezřelýho Tania Petersová. Hned se vrátím. Kouříte? Jo, to znám. No, raději si vás odvezeme na stanici. Norbergu! Už jdu, poručíku. Jo, to si pamatuju. To jsme přece zrovna zkoušeli ten vlasový přípravek, ne? Co? No, rád jsem vám pomohl, ale teď musím strčit do trouby jehněčí kýtu. Franku, chceme tě o něco Tak poprosit. velká ta kýta zase není.